Hej, vítám vás u mýho prvního, u mýho dalšího videa a dneska to bude ze hry Happy Wheels na konzolu Xbox a myslím, že i na počítač, ale nevím, jestli je na Playsta a určitě vím, že není na Androidy. Je to o hře, že jsou dva národy. Temný a světelný, jako světla, no. Dark a light. Je to příběh o tom, že se neměli rádi ty dva národy a národ světla, temnota se rozhodl, že ukradne princeznu národu světla. Je to docela dobrá hra, mě baví. Máte tady základní 3 typy. Warriora, Kolerika, Mage. Já rád hraju za Warriora, si ho dám. Pak tu máte ještě speciální vylepšení, jako další klasy, které se odevírají docela hodně těžko. Warrior, pak je Berserker. Berserker je docela dobrý taky, ale pak u Klerika je Engineer, toho bych hodně chtěl, a u Mage je Zepiš. Tak si ukážeme toho Warriora a jde o tom, že vy jste v takovém hradě, které je tady. A vy se musíte probojovat přes všechny věci až sem, k jejím hradu a zničit tady tu velkou věž, nebo to tam, já teď přesně nevím, je to nějaký tower. Vím, že tower je anglicky, pardon, něco mi spadlo, věž, ale já si spíš říkám, že je to tam. No, tak teď je to jakoby kampaň. Jsou tady 3 typy hraní. Kampaň, multiplayer a skirmish. Skirmish je něco jako, v kampani akorát, že nebojujete proti buď inteligenci umělé, anebo proti obyčejným hráčům. Já mám, sakra, co se to děje? Jo, mám nejradši multiplayer, ale je blbý, že k multiplayeru musíte mít Xbox Live, takže to mě docela pěkně naštvalo. No, jakoby, máte pak tady schopnosti. Y, tady ten žlutý, to jsou týmové schopnosti. Já mám jsem dostal schopnost, myslím, že nějakou že máte štít u sebe a máte větší damage a skoro nic vám neubírají, jak se to dělá, jo. Booster defense power, že máte velký defense, obranu. Jde to vidět. No a pak tady máte ještě takovýhle malý základní věžičky. No ne, základní, že když je jsou obyčejný takový, takovýhle. A je to spawn point. Vždycky, když si postavíte svýho, tak je to spawn point, když umřete, já vám to ukážu. Aha, tady nemůžu dávat teda spawnu. Já takhle umřu. A ukážeme si teď Mage. No a tady máte ty spawn pointy. U Mage je dobrý, že on má týmovou schopnost má dodatečný třeba atak. Já mám teď třeba takový šípy, jsem dostal. No tak, sejměte ty šmejdy. Můžete bouchat Warrior, ale není to moc silný. Pak máte takovýhle jakoby pasti, třeba když do kterých půjdou, tak to bouchne. A pak máte vylepšení na svůj zbraň. Já mám třeba vítr. Že takhle střím tady je ještě mana a životy. Já mám teď malou manu. No, takhle střílíte třeba ty vítr, pak tu máte ještě oheň, blesk a sníh. Oheň dělá, že střílí a zapálí je na chvilku. Vítr dělá, že je to něco jako brokonice, odhodí to, konodvek. A pak tu máte ještě, já mám docela nesnáším ten blesk, protože ten vás zpomalí. A je to docela blbý, když to hodíte na Warriora, tak je docela dobrý, že zpomalíte, ale zase když jste vy ten Warrior, tak je to docela hodně blbý. Máte úplně strašně malý. Chodíte strašně pomal, chodíte asi nějak takhle. A je to docela blbý, hodně. Pak tu máte ještě led a sníh a ten nesnáším úplně ze všeho nejvíc. Jo, já mám ještě, že máte 9 tady schopností, 9, teda a každá schopnost je jiná. Máte tady asi zhruba, já nevím, 18 schopností, ne, to přeháním,
Počkat, tak já to tady trošku tak přeženu a ukážu vám ten jejich hrad. Tornado. Oblíbená schopnost. Jak se jmenuje tady ten Dark Mage? Ty chvilku počkáme. Podobou klikou spíš. Ty mapy jsou docela dlouhé, jsou jich 12. No, 12. Máte small, normal a... Ne, small, medium a... long. Sakra, nesnáším gatekeepery. Ale tohle je multiplayer, ten kampaň, ne multiplayer, takže tady máte přesně, to bude stejný, co děláte. Říkáte, já takhle sejmu na dálku. Pojď sem do pasti, no, vidíš, jak jsi blbej. A tam ještě hodím blesk, tak trochu. To je šmejd, on strhnul. Umři. Bum, teď by mi to spíš šlo s tím Warriorem. Ty vole, to taky trvá. No a zatím udělám střih, až se dostanem, nebo ne, to je zbytečný. No tady pak máte ještě takovýhle, to máte tu jejich bránu, to přes ní se nedostanete, to musíte ničit, ale v multiplayeru se ničí strašně rychle, tady, strašně rychle se ničí, tady, tam strašně pomalu. Klerik má třeba schopnost, že sem dá takovou bedničku, vy jakoby spravíte a udělám to třeba tady, vám to zrovna udělá žebřík a vy musíte pak zničit tady tu malou dřevěnou hradbičku. Počkáte, vám ukážu. Takhle, tady je taková hradbička dřevěná. No, to by bylo. A pak máte ještě tady jako, no to je vnitřek. No a musíte pak zničit. A oni tady máte ještě takovýhle tak kuše, si tady může takový postavit. Na tady těch třeba tady jedna kuš, tady druhá, tady třetí, tady čtvrtá, tady jsou dvě, tady pátá a šestá. A sedmá pak, sakra spad, sedmá je tady nahoře někde asi zhruba. Tady v tady tom okolí. Tak tohle by bylo všechno o hraní. Ale blbý, když chcete hrát multiplayer, tak musíte mít Xbox Live, ty co mají Xbox. Ty co mají počítač, tak nemusí. Ale na počítači to není tak dobrý, je to spíš hra udělaná přesně pro Xbox. Je to zadarmo, si můžete stáhnout na Xboxu. A sakra, mě to snad zničíme, no, dobrý, vy takhle vyhrajete. A když to v multiplayer, tak tady se objeví takový dřevěný velký, takový, jak bych to řekl, no já teď nevím, když tak vzpomenu, no a takhle vy vítězíte, hrajete. Tady to je jedna z nejdelší mapa, co tady je. No tady máte vždycky nějaký tu klerik, distorion, tady máte vždycky takový typy malý. No to je cutscéna. No a vždycky v kampani dostal takovýhle bedničky a v nich jsou nějaký věci, ale to musíte hrát poprvé, jako poprvé tu misi, abyste dostali nějakou věc. Pak k tomu dostanete nějaký peníze, co je tam napsaný, no. A tady máte vaše skilly, kolik jste jich zabili, tady je kolik jste jich zabili, kolik jste asistence, tactical score, kill a death. No pak tady máte všechny vaše typy, ale to je ještě, kolik jste zabili tady tím typem, no, to je snad jasný. No, tady je takový MVP, když jste první. Máte o sobě takový, počkej, takový hvězdičky, já nejsem MVP, protože jsem jednou umřel. No a tady máte pak jich docela dost těch misí, máte jich 9, jo. A v každé té misi máte ještě takové třeba. No, tady máte 2, tady máte třeba 3 a tak. No, tady vidíte, to je ten zlej král. Tady, a tady je ta princezna, a tady je ten král. Taky skirmish mod, to je proti umělé inteligenci a tam dostáváte věci z nich. No, tady můžete vidět všechny ty mapy. Tady máte, jak dlouho trvá čas, jak je velká, malá a tak. Jsou jich 12, jak se počítá, takže se počítal dobře. Jo, já to teď budu muset na chvilku stopnout, že mi nedojde paměťovská karta.